vidiny. Kdysi jimi lidová fantazie přímo oplývala a jejich vznik je v dnešní době vysvětlován normálními přírodními úkazy. I na zjevující se duchy již lidé přestali dávno věřit. Opravdu? Možná i vy jste se setkali s příklady působení tajemných sil, které jsou nespochybnitelné. Snad každý z nás někdy slyšel o výjimečných lidech, kteří jsou schopni v duchu vidět minulost, přenášet myšlenky na dálku, nebo dokonce působením pouhé myšlenky pohnout předměty. Tyto schopnosti mám po mým druhém narození. Já říkám, že jsem se po druhé narodila, dostala jsem ještě jednu šanci tady na té zemi. Je to 7 let, co do nás napálila čelní náraz v rychlosti 180. Mladá žena a na místě byla mrtvá. A já jsem furt cítila, jak kdyby se mnou někdo byl. Tak jsem si říkala, že jsem v šoku. Tak byl druhý, třetí den a valily mě myšlenky takový, úplně jsem viděla dům, byt, jiný obličeje, jako úplně skrze vlastně tu její duši, tak jsem viděla, jak ona žila, jak bydlela. To jsem zažila prostě poprvé takhle duši u sebe, kdy se mě prostě držela jak klíště. Já jsem o její rodině tolik věděla skrze ní, že jsem je nakonec musela kontaktovat, že to bylo taky hodně intenzivní. A pak jsem právě vyhledala tu známou, kde ona říkala, teď ta Zuzana je s tebou celou dobu. Já říkám, já se nedivím, teď já prostě mám furt úplně, to nejsem já, to jsou obrazy druhého člověka, to nejsem já. A od té doby s tím pracuji. Když jsme tedy dostali pozvání zúčastnit se parapsychologického experimentu v objektu Starého mlýna, se zvědavostí jsme toto pozvání přijali. Tak jelikož zde bydlím celý život, tak už jsem zde viděl jako pohybující se předměty, tak různé postavy, které chodily prostředkem místnosti, jak různé stíny na zdech. Nejvíce to projevuje hlavně v noci nebo nad ránem. To, co prochází tou místností, tak je obrys černé postavy. To teda vidím jakoby 3D, vidím celou postavu, anebo pak na zdi vidím jenom siluetu, která pouze projde. Poslední dobu je to častěji a je to až takový na hranici, že člověk už má i strach. Že máme tady malé děcko a to právě trpí tím, dá se říct, nejvíc, protože to se zadívá někde do nějakého kóta nebo tak a začne strašně řvat. Nedá se s tím jako tak nějak žít do smrti nebo nějak vyrovnat se s tím, protože je to takový zkrátka nepříjemný v baráku, něco takové, když se něco děje. My jsme se o tom bavili už kdysi dávno, my se známe léta, takže už jsme se o tom kdysi bavili. A tak to víte, když nic nezažijete, tak vždycky budete tak jako s rezervou. Asi tak měsíc potom, co jsem se nastěhovala, nebo tak do měsíce to bylo, jako já jsem byla dole v kuchyni, to byla vlastně tma. A vlastně v předsíni přes skleněné dveře, přes to okno, jako byla vidět obličej, který vlastně tam se vznášel jakoby ve vzduchu. Já jsem vlastně seděla na té straně a dívala jsem se přes ty dveře, přes to prostřední sklo a tam vlastně se to vznášilo jako takový šedivý obličej, bez očí, bez pusy a docela dlouhou dobu. No. Já jsem si původně myslela, že to nějaká legrace, že prostě někdo si dělá srandu, že to nějak svítí zvenku nebo něco, tak jsem tak jako se snažila třeba zastínit, zkoušela jsem to, říkám, to je nějaký divný. Samozřejmě se na to i mluvila, protože jsem předpokládala, že někdo z rodiny si dělá vtipy ze mě. Tak jsem říkala, no už toho nechte, už je to dobrý a ono pořád se to tam prostě znášelo, tak je to lehce. No, tak už mi to přišlo divný, že kdyby to byl nějaký vtip, tak ten člověk by se určitě už ozval na to, že tak mluvím. A šla jsem, otevřela jsem skutka dveře a tam prostě nebylo vůbec nic. Entity se projevují různým způsobem. Může to být v noci skrze sen,
kdy přicházejí, někdy v dobrých snech, někdy hodně děsivých, někdy se prostě zjeví z ničeho nic uprostřed dveří, prostě třeba černá postava nebo jiná, můžou hýbat i předměty. Projevují se prostě různým způsobem, tak aby byli, aby upozornili na sebe, že tam jsou. Mě to 3 neděle, jsem jako usnul, že? A najednou se mě zdálo, to jsem viděl jako tak, jak bych to řekl, jako mlha to byla zkrátka. A teď jako se to na mě koulilo a jako že to na mě sedlo. A už jsem nemohl dechat, už jsem viděl, že se něco děje špatného. Usnuli jsme, no a mě vlastně zbudil křík Jirky, jak strašně křičí, ale takovým přidušeným hlasem, takovým, jak když vás někdo opravdu škrtí. Jo, tak já jsem vlastně nevěděla, co se děje. Takže jsem se první vteřině si říkáte, někdo vtipkuje, že? Ale pak když vidíte, že to je tak, tak jsem se s ním snažila zatřást, ale já jsem s ním nemohla pohnout. On byl hrozně těžký. Já jsem mu hýbala jenom s rukou na té posteli, jenom ruka jsem mu hýbala, takže snažila jsem se ho probudit. Přítelkyně říkala, že to byl teda úplně hrozný řev, že? Budila mě nebo budila. Já jsem to vnímal, jako já jsem to všechno vnímal, tady toto. Ale zase jsem byl stvrdlý, takové nepohnutelné nic, že nemohl jsem se hnout nic, tak potom teda se mnou cloumala čím dál víc a víc, až jsem se nějak zpamatoval nebo něco, že byl jsem z toho teda vyděšený. Už bych to jako víckrát nechtěl zažít, protože já jsem fakt myslel, že je to moja poslední hodinka. Zažil jsem to několikrát. Vím o světě, vnímám všechno, vím, že ta přítelkyně vedle mě leží, chci ji zbudit, chci na ní šáhnout nějakým způsobem, nejde to. Ale až začnu nějak chroptět, přestávám dýchat, ona se zbudí, musí rožnout, skočit na mě a nějakým způsobem mě probrat zpátky, abych zpátky začal dýchat, protože já sám nesvedu nic. Ne, já mám spíš strach o to malé dítě, jak se stává mě a otci, strach, že to malé dítě taky zasedne a potom já nebudu vidět, co s ním, on mi přestane dýchat, takže o něho mám hlavně strach. Nevysvětlitelné jevy v objektu mlýna a obava o bezpečí čerstvě narozeného dítěte. Dost důvodů, aby skupina zabývající se podobnými záhadami vyslyšela žádost majitelů o pomoc. Vyráží na místo, kde dochází k těmto paranormálním úkazům, aby se se situací seznámili přímo na místě. Tak, to je jméno toho původního mlýna? Ano, to byl nějaký Kořín. Aha, Kořín, František Kořín. Aha, to byli jako Němci. Takže to by, se dalo ještě dohledat někde v kronice určitě tohleto. Jo? Takže 1744 ten mlýn byl tady postavený. No tak to je teda, to je hodně starý teda. Ještě původní mohutný krámy. Tady ty věci monitorujeme, řešíme paranormální jevy, jako jsou duše zemřelých, který prodlívá ještě na tomhle světě, právě třeba v těch domech, kde potom se vyhlásí o tom, že tam jsou a skrze ty citliví a vnímaví lidi se projevují. A někdy až takovým způsobem, že to ty lidi děsí. Dá se s duchy komunikovat? Jaké komunikační možnosti existují? Jestli mají entity nějaký ustálený komunikační jazyk, dle mýho a vlastně mé praxe to prostě vnímám tak, že ta duše jde vždycky skrze ty senzitivní a citliví lidi. Můžeme mu propůjčit jakoby 2 kanály. Buď mu propůjčím strach a on vlastně přes můj strach může komunikovat, a nebo je to kanál pochopení a lásky, když si prostě uvědomím, že to ta duše je, tak mu tam prostě propůjčím ten druhý kanál, kdy on úplně roztaje vnitřně, protože je šťastný, že je slyšen a viděn a že může vlastně říct to, co potřebuje. Dá komunikovat různým způsobem, buď je to hodně pocitový na těle, kdy prostě komunikuju jako jste muž, tak prostě
vlastně nějakým fyzickým kontaktem vlastně potvrdí, takže jde to přes to fyzické tělo. Někdy to jde přes moji mysl, kdy se vlastně otevřu a frčít prostě obrazy, že vidím celý ty příběhy toho, té duše, kde se ptám, buď nahlas, anebo v mysli, co se vám stalo, můžu si to říct i pro sebe a on mi to ukáže, že vlastně komunikuju mentálně a někdy je to prostě tak, že toho ducha přímo vidím, jakože se dívám jakoby do dálky a najednou prostě vydávám i celé postavy, že to je někdy až si říkám, že proč to někde natočit, že to je něco neuvěřitelného. Takže pokaždý je to jinak a nedávám tomu žádný řád, nechávám to na systému, protože já jsem jenom ten prostředník a jestli to má jít přede mě, tak to prostě přeze mne jde a jestli ne, tak to jde přes ty druhý lidi. Takže já jsem věřící a vždycky říkám, Bůh si vybírá lidi, přes který to má jít a ta duše odejít. Skeptikové tvrdí, že zmíněné sugestivní jevy mohou být odrazem bujné fantazie. Proto vyšetřovatelé paranormálních jevů přibírají na pomoc i současnou monitorovací techniku, která jim může pomoci v rozluštění záhady. Vždyť běžný člověk je nedokonalý, nemá noční vidění, necítí magnetická pole, neslyší zvuky vysílané v jistých frekvencích. My používáme přístroje různé, ty jsou hlavně pro ty lidi, kam přicházíme, kteří tomu ještě moc nevěří, nebo nejsou tolik citliví a senzitivní, aby vlastně mohli s tou duší komunikovat. Vlastně ten přístroj komunikační s tím duchem, třeba ten ghostmetr, pro nás je to super berlička a pro ty lidi je to takovej ten důkaz. Pro mě je to přístroj, kterým já rostu, protože já něco vidím, něco vnímám a ten přístroj mi to potvrdí. Po západu slunce je veškerý pohyb v prostorách nočního mlýna kontrolován díky rozmístěným infračerveným kamerám. Pokud se v objektu začnou projevovat paranormální jevy, neměly by těmto kamerám uniknout. V příštím díle uvidíte. To sen. Máš termometr? Šla od chodby. Od chodby zo zhora šla s váma a to ženská. Čistá jasná prostě prázd, červený displej. Díky se mi to ještě nestalo. Patrý, výbys pokusá.